podle počtu vozů Ford Fiesta R5 je naprosto zjevné, že v rámci českého rally sportu se jedná v současnosti o jednu z nejoblíbenějších variant soutěžní techniky po divické rychlostní zkoušce. No a letos je pro ně Vyškovská rally teprve třetím startem s touto Fiestou R5, kterou pro něj připravuje. Thank you.
jezdí na rampu nyní, protože Petr Trnovec a Miroslav Staněk skončili v silné konkurenci na nečekaném čtvrtém místě absolutně. Petr Trnovec, Miroslav Staněk, Ford Fiesta R5.